Buďme upřímní, přátelé. Odešli jste. Přestali jste je pronásledovat. Udělali jste vše, co vám takzvaní průvodci poradili. Přerušili jste kontakt, mlčeli jste a čekali, až je jejich zvědavost zžere. A přesto uplynuly týdny, možná dokonce měsíce a stále nic. Nepřišli za vámi, neprosili vás. Chovají se, jako by si ani nevšimli, že jste pryč. Navenek vypadají, že je to nijak neovlivnilo, možná jsou dokonce šťastní. A ve chvílích ticha vás neustále trápí jedna otázka. Ztratil jsem je navždy? Je mlčení jen další lež? Tady je tvrdá pravda, přátelé. A většina vám to neřekne. Ticho samo o sobě nezaručuje jejich návrat. Kdyby ano, pak by se každý x dříve či později vrátil. Ale tak lidská mysl nefunguje. Ticho samo o sobě je jen prázdná místnost. Je to jeviště, ano, ale bez správné přítomnosti není nic než prázdný vzduch. Vytváří prostor, ale prostor sám o sobě je nepřivede. To, co vyplňuje ten prostor, vaše proměna, váš růst, vaše energie, je to, co dělá ticho magnetickým. Bez toho je ticho jen prázdnotou. A prázdnota bez váhy je zapomenutelná. Přemýšlejte o tom takto. Pokud necháte prázdnou židli v přeplněné místnosti, lidé si toho na chvíli všimnou. Ale pokud za sebou necháte trůn, místo, které jste kdysi obsazovali jen vy, ta prázdnota se stane nepopiratelnou. Lidé se na ní stále ohlížejí, přemýšlejí, kdo tam teď bude sedět. Uvědomují si, co pro ně znamenalo, že jste tam byli. Ticho není o zmizení. Ticho je o tom, že vaše absence je tak těžká, že jim v noci tlačí na hruď, když se snaží usnout. Někteří z vás se obávají, protože si myslíte, ale oni vypadají, že se bez mě mají dobře. Dovolte mi připomenout, přátelé, že nejhlasitější lži se říkají s úsměvem. Lidé zveřejňují své nejlepší momenty, předvádějí se svými rozptýleními, smějí se příliš hlasitě na veřejnosti. Ale uvnitř, když zhasnou světla a odloží telefon, se vkrádá ticho, které jste po sobě zanechali. Šeptá jim. Připomíná jim to a bolí to způsobem, který nemohou nahlas přiznat. Možná vypadají, že jim to nevadí, ale psychologie nikdy nelže. Absence přepojuje mozek, nutí ho hledat odpovědi, vytvářet příběhy, vyplňovat mezery. A v každé mezeře, kterou vyplní, bude tvá tvář. Ticho není kapitulace. Není to slabost. Je to klidná síla. Je to klidné sedění, zatímco oni zápasí se svými vlastními myšlenkami. Je to způsob, jakým vesmír testuje, zda tě opravdu cenili, nebo zda cenili tvou přítomnost jen tehdy, když se jim to hodilo. A zatímco oni hrají svou hru, ty stojíš pevně jako hora, nehnutý, nedotknutelný, protože to je to, co je přitahuje zpět. Ne honba, ne prosby, ale uvědomění, že můžeš existovat bez nich, zatímco jejich mysl se stále vrací k tobě. A tady je část, kterou si musíš vtisknout do duše. Ticho funguje, i když to ještě nevidíš. Bouře se odehrává nejprve v nich, ne před vašima očima. Jen proto, že nevidíte praskliny, neznamená to, že se nerozpadají. A když konečně dojde k rozpadu, bude to pro vás šok. Tehdy se ticho změní z prázdnoty v magnetismus. Tehdy si uvědomí, že jste nikdy nebyl ten, kdo pronásledoval. Vy jste byli tím, koho stálo za to pronásledovat. Zůstaňte tedy klidní, zůstaňte pevní, zůstaňte nedotknutelní. Tohle není konec. Je to začátek toho, kdy si konečně uvědomí, o co přišli. A až si to uvědomí, vrátí se. To není fantazie, to je psychologie. Takhle se absence vryje do lidského srdce. A teď chci, abyste udělali něco pro sebe. Ne pro mě, ne pro nikoho jiného. Vezmi si tento okamžik a vtiskni ho do své identity. Přejdi do komentářů a napiš tato 4 slova. Moje mlčení má sílu. Nepiš to jen tak, jako by to nic nebylo. Řekni to, zatímco to píšeš. Vnímej jeho váhu, protože pokaždé, když to prohlásíš, připomínáš si, že nejsi ten, kdo pronásleduje. Nečekáš. Nejsi slabý. Máš vše pod kontrolou. Není to jen prázdná fráze, přátelé. Je to připomínka toho,
že zatímco oni předstírají, zatímco se snaží přesvědčit sami sebe, že jim nechybíte, vaše mlčení mění příběh. Vaše mlčení je tlak, kterému nemohou uniknout. Vaše mlčení je zrcadlo, do kterého se nechtějí dívat. A čím více tomu věříte, tím rychleji se jejich maska začíná rozpadat. Tak do toho. Napište to teď. Moje mlčení má sílu. To je vaše zbraň. To je váš štít. A to je vaše pravda. A až budete hotovi, klikněte na tlačítko To se mi líbí. Přihlaste se k odběru a zůstaňte se mnou. Protože cesta ještě neskončila. Teprve se rozjíždí. Vy nezmizíte. Stáváte se někým, koho nemohou ignorovat. Pamatujte si to klidní, jistí, nezastavitelní. Za prvé, proč se mlčení jeví jako selhání? Přátelé, pojďme si promluvit o tom, o čem vás nikdo nevaruje. Zpočátku se mlčení jeví jako ultimátní mocenský tah. Konečně se stáhneš. Přestaneš s nekonečným pronásledováním. Nedáváš jim nic jiného než prostor. A v těch prvních dnech se chováš s tichou hrdostí, protože hluboko uvnitř věříš, že je to otřese. Ale jak se hodiny mění v dny a dny se protáhnou v týdny, něco těžkého ti začíná tlačit na hruď. Všimneš si, že se nezlomili. Nezlomili se. Neposlali vám tu pozdní noční zprávu, na kterou jste čekali. Místo toho vypadají klidně, možná dokonce šťastněji bez vás. A ten hlas ve vaší hlavě je čím dál hlasitější. Funguje moje mlčení, nebo se jen stávám neviditelným? Je to podivný paradox, přátelé. Mlčení mělo být sílou, ale teď se jeví jako slabost. A tady se většina lidí zhroutí. Mylně považují nedostatek viditelných výsledků za důkaz, že se nic neděje. Ale tady je moudrost, které se musíte držet, a to jak ze stoicismu, tak z psychologie samotné. Jen proto, že nevidíte bouři, neznamená to, že se nechystá. Carl Jung jednou řekl, dokud si neuvědomíte své podvědomí, bude řídit váš život a vy to budete nazývat osudem. Přesně to jim mlčení dělá. Na povrchu se zdají být nedotčeni, ale pod povrchem se jejich nevědomí pomalu přetváří vaší nepřítomností. Jen to ještě nevidíte. Představte si ticho jako zasazení semínka. Nezasadíte ho do země a druhý den ráno se neprobudíte s očekáváním, že vyroste strom. Zaléváte ho, čekáte. A během toho čekání se zdá, že se nic neděje. Země vypadá stejně, prázdná, neúrodná a vy si začínáte říkat, jestli jste nestráceli čas. Ale pod povrchem, na místě, které nevidíte, se tvoří kořeny. Tlak roste, probíhá tichá transformace. A jednoho dne to semínko prorazí půdu. To je nepopiratelné. Takhle ticho působí na lidskou mysl. Nevždy vidíte, jak se tvoří praskliny, ale věřte mi, praskliny tam jsou. A přesto vím, že vás zžírají pochybnosti. V noci vám hlavou běží otázky. Co když jim na tom opravdu nezáleží? Co když se už nad obro posunuli dál? Co když jim moje ticho dalo svobodu, po které vždy toužili? To jsou přirozené otázky. Každý, kdo kdy odešel s pevným odhodláním, s nimi bojoval. Ale musíte pochopit jednu věc. Tyto myšlenky nejsou fakta. Jsou to obavy. A strach je nepřítelem ticha. Protože ticho vyžaduje trpělivost a strach vyžaduje akci. Stoicismus nás učí, že skutečná kontrola nespočívá v měnění druhých. Spočívá v ovládání sebe sama. Vaše mlčení je důkazem, že se dokážete odpoutat, že dokážete stát vzpřímeně, i když vaše ego na vás křičí, abyste se ozvali. Dám vám metaforu, přátelé. Představte si, že stojíte před zrcadlem, zamlženým párou. Zpočátku nevidíte nic než rozmazaný obraz. Jednou ho otřete a stále není jasný. Pokračujete v otírání a pomalu se začíná objevovat váš odraz. Přesně to dělá ticho. Ze začátku je to zamlžené, matoucí, jako byste nic nedosáhli, ale postupem času jejich vlastní mysl zamlžení setře. A to, co na ně zůstane hledět, je váš obraz, ostřejší než kdy jindy. Ticho, které se zdálo jako selhání, se stává tichem, které je nutí, aby si vás pamatovali. Obtížné je zde trpělivost.
Žijeme ve světě okamžitého uspokojení. Chcete vidět výsledky hned. Chcete tu zprávu dnes večer, ten telefonát zítra. Ale ticho nefunguje podle vašeho časového plánu. Funguje podle jejich psychologie. A psychologie se pohybuje pomaleji, než bychom chtěli. Proto se zdá, že ticho selhává, protože vaše touha po výsledcích je hlasitější než jejich tiché utrpení. Ale pamatujte, přátelé, utrpení roste v tichu a čím déle zůstáváte klidní, tím větší tlak v nich narůstá. Ptám se vás tedy, co je těžší. Prolomit ticho a podat jim pomocnou ruku, abyste jim vrátili jejich sílu, nebo vydržet v tichu tak dlouho, až se jejich mysl stane vaším poslem. Protože přesně to se děje. Jejich vlastní myšlenky je pronásledují. Možná to nedávají najevo na sociálních sítích. Možná to neříkají svým přátelům, ale v noci, když se nikdo nedívá, je to ticho zžírá. Přehrávají si vaše poslední slova. Procházejí staré zprávy. Vzpomínají si na zvuk vašeho smíchu v momentech, kdyby si přáli, aby tomu tak nebylo. A každý den předstírají, že jsou v pořádku. Tlak se zdvojnásobuje. A pokud si myslíte, že to na nich nemá žádný vliv, zvažte toto. Lidé předstírají, že jsou silní, pouze když se uvnitř cítí slabí. Zveřejňují fotky. Smějí se hlasitěji. Naplňují si rozvrh, aby vypadali zaneprázdněně. To není lhostejnost. Je to rozptýlení. Je to kamufláž. Skutečná lhostejnost nepotřebuje předstírání. Ale když někdo předstírá štěstí, tehdy mlčení bolí nejvíc. Takže tady je to, čeho se držte. Vaše mlčení není selhání. Není to slabost. Je to pomalý oheň, který se změní v požár. Je to neviditelná síla, která působí za zavřenými dveřmi. A až přijde správný čas, až budou trhliny v jejich brnění příliš velké na to, aby je mohli skrýt, pocítí plnou váhu toho, co ztratili. Ne proto, že jste prosili, ne proto, že jste je pronásledovali, ale proto, že jste se rozhodli mlčet, zůstat klidní a mít vše pod kontrolou. Nyní, přátelé, chci, abyste si tuto pravdu vtiskli do paměti. Jděte hned do komentářů a napište tato slova. Moje mlčení funguje. Napište to jednou. Napište to 2krát, dokud tomu neuvěříte, protože už nejde o ně. Jde o to, abyste si uvědomili sílu, kterou máte. Klikněte na tlačítko, to se mi líbí. Přihlaste se k odběru a zůstaňte se mnou, protože vaše mlčení není konec příběhu. Je to začátek jejich lítosti. Stůjte vzpřímeně, buďte trpěliví, zůstaňte neotřesitelní a pamatujte. Klid, trpělivost, vítězství. Číslo 2. Skrytá chyba, kterou většina lidí dělá během mlčení. Moji přátelé, pojďme se podívat na další část, protože je to past, do které spadne téměř každý. Odejdete. Zůstanete mlčet. Přestanete volat a psát zprávy. Navenek to vypadá jako síla. Ale uvnitř je vaše mysl stále bojištěm. Každých pár minut kontrolujete telefon. Přehráváte si staré konverzace. Sledujete jejich sociální sítě. Přemýšlíte, jestli na vás myslí. A tady je pravda. Taková energie nemůže zůstat skrytá. Uniká ven, bez ohledu na to, jak dobře si myslíte, že ji maskujete. Ticho není jen absence slov. Skutečné ticho je změna energie. Pokud jste navenek tichý, ale uvnitř zoufalí, oni to cítí. Projevuje se to v malých věcech. Zveřejňujete příběhy, o kterých víte, že je uvidí. Lajkujete věci, které jim připomínají, že jste stále tady. Vysíláte jemné signály a myslíte si, že jste chytrý. Ale to vše prozrazuje vaše ticho. To není síla. To je čekání. A čekání je slabost. Carl Jung řekl, že dokud si neuvědomíte své podvědomí, bude ovládat váš život a vy to budete nazývat osudem. Když jste vnitřně posedlí, můžete si myslet, že si toho nikdo nevšimne, ale vaše energie vás prozradí. Oni to cítí. Vědí, že jste stále závislí. A dokud to vědí, vaše ticho nemá žádnou váhu. Je to jako dát zámek na dveře, ale nechat okno do kořán. Z dálky to vypadá bezpečně, ale každý, kdo dává pozor, ví, že tomu tak není.
Přemýšlejte o tom jako o pokeru. Zkušený hráč nezůstává jen potichu. Ovládá celou svou přítomnost. Neklope nervózně prsty o stůl, neprozrazuje své karty pohledem, nehýbe se na židli. Stává se nečitelným. Proto je jeho mlčení tak děsivé. Ale pokud tam sedíte a vrtíte se, i když neřeknete ani slovo, vaše mlčení ztrácí svou sílu. Už jste svému protivníkovi prozradili vše, co potřebuje vědět. A ve hře mlčení s vaším bývalým partnerem je to stejné. Nesledují jen vaše slova. Sledují vaše pohyby, vaše signály, vaši energii. Proto tolik lidí říká, zůstal jsem mlčet a nefungovalo to. Ne, přátelé, nezůstali jste mlčet. Jen jste přestali mluvit. Skutečné mlčení neznamená čekat, až se vrátí. Skutečné mlčení znamená stát se nedotknutelným, stát se tak sebejistým, že vás už nedokáže přečíst. Znamená to tak úplně změnit svou energii, že si začne klást otázku, ztratil jsem ho navždy? Opravdu se mnou skončil? To je to, co ho přivede zpět. Ne předvádění mlčení, ale jeho stělesnění. Zeptejte se sami sebe upřímně. Mlčíte nebo čekáte? Protože čekání je hluk, čekání je hlasité. Čekání je energie, která křičí. Stále mi na tom záleží, jen předstírám, že ne. A ať se vám to líbí, nebo ne, lidé jsou na to citliví. I když si to neuvědomují, cítí tíhu vaší posedlosti. Je to ve vašem chování, v drobnostech, které děláte online, v načasování vašich reakcí. A jakmile pocítí, že jste stále tady, stále obíháte kolem nich, necítí vaši nepřítomnost. Cítí jistotu, že jste nikdy opravdu neodešli. A tady dochází ke změně. Ticho se musí proměnit v transformaci. Místo toho, abyste byli posedlí nimi, přesměrujete tuto energii zpět do sebe. Budujete své tělo, svou mysl, svého ducha. Přestanete pro ně psát příspěvky a začnete žít pro sebe. Pohybujete se v tichu, ale tentokrát to není hra, je to nový stav bytí. A to, moji přátelé, je moment, kdy propadnou panice. Protože když se skutečně odpoutáte, když přestanete vysílat svou posedlost, když přejdete od čekání k nedotknutelnosti, už nemohou cítit vaši energii. A lidský mozek nesnáší nejistotu. Budou vás pronásledovat, ne proto, že jste je o to prosili, ale proto, že jejich ego už nedokáže snášet ticho. Pamatujte si tedy, že ticho není o čase. Je o proměně. Není o tichém čekání. Je o tom stát se nečitelným, neotřesitelným, nedotknutelným. Tehdy se ticho stane vaší největší zbraní. Nyní přejděte do komentářů a napište si toto. Jsem nedotknutelný. Nenapište to jen tak mimochodem. Myslete to vážně. Nechť vám to připomíná, že ticho není slabost, není čekání, ale nejvyšší forma sebeovládání. A zatímco žijete v této pravdě, klikněte na tlačítko, to se mi líbí, přihlaste se k odběru a zůstaňte se mnou, protože tato cesta není o ztrátě, je o síle. A vy, moji přátelé, si brzy uvědomíte, jakou sílu ve skutečnosti máte. Klidní, soustředění, nedotknutelní. Číslo 3. Psychologie lhostejnosti versus skutečné odpoutání. Moji přátelé, toto je část, kterou většina lidí nikdy nepochopí. A je to důvod, proč tolik lidí bojuje s hrou ticha. Je obrovský rozdíl mezi předstíráním, že vám na něčem nezáleží, a skutečným odpoutáním. Na povrchu to může vypadat stejně. Jste tichý. Nevyhledáváte kontakt. Držíte se zpátky, ale energie zatím je úplně jiná. Předstírání lhostejnosti je stále projevem zájmu. Je to jako nosit masku, ale pod ní vám buší srdce. Vaše mysl se točí a vaše emoce jsou stále k nim připoutány. Skutečné odpoutání se je naopak svoboda. Je to stav, kdy váš klid již není vázán na jejich reakci. To je rozdíl mezi iluzí a skutečnou silou. Carl Jung jednou řekl, dokud si neuvědomíš své podvědomí, bude ovládat tvůj život a ty to budeš nazývat osudem. Předstírání lhostejnosti je jen další podvědomá hra. Stále jim dovoluješ diktovat, jak se chovat, jak se cítit, jak reagovat. Jen to maskuješ. Ale skutečné odpoutání, o kterém hovoří stoicismus, je,
Když se zbavíš všech masek, už nepředstíráš mlčení. Stali jste se tichem, neskrýváte svou péči. Proměnili jste ji v lhostejnost, v jasnost, v sebeovládání. Představte si to jako oheň. Když předstíráte, že vám na něčem nezáleží, oheň uvnitř stále hoří. I když se vám podařilo skrýt kouř, hoříte myšlenkami na ně, otázkami, fantaziemi. Ale skutečné odpoutání je, když oheň již vyhořel. Není už nic, co by ho mohlo podpořit. Neznamená to, že je nenávidíte, ani že jste vymazali všechny vzpomínky. Znamená to prostě, že ty vzpomínky vás už neovládají. A to je to, co obrací jejich ego na ruby. Protože dokud cítí, že jste stále připoutáni, cítí se v bezpečí, cítí se žádoucí. Ale jakmile si uvědomí, že jste se skutečně odpoutali, jejich ego se cítí ohroženo. Půda pod nimi se posouvá. Zeptejte se sami sebe. Žijete své mlčení jako herec na jevišti nebo jako mnich v meditaci? Herec hraje roli, ale mnich je tou rolí. Herec předstírá klid, ale mnich žije v klidu. A to je rozdíl, který váš bývalý partner pocítí. Jedno je představení, druhé je přítomnost. A přítomnost je magnetická, protože ji nelze předstírat. Lidé jsou přitahováni těmi, kteří ji vyzařují přirozeně. Psychologie je zde jednoduchá, ale brutální. Lidské ego se živí uznáním. Když předstíráte, stále ho krmíte drobky. Možná ne slovy, ale energetickými signály, skrytými posedlostmi. Ale když se odpoutáte, když už neobíháte kolem jejich existence, jejich ego hladoví a hlad vytváří touhu. Ta touha je to, co je táhne zpět, protože nyní jsou nuceni klást otázky, které jste kladli vy po celou dobu. Stále jim na mě záleží. Ztratil jsem je. Proč mě už nepronásledují? A tady je ta krása, přátelé. Skutečné odpoutání vás nejen osvobodí od nich, udělá vás pro ně magnetickými. Protože ve světě plném lidí, kteří se předvádějí, aby upoutali pozornost, ten, kdo pozornost nepotřebuje, se stává neodolatelným. Stoicismus nás učí, že síla nespočívá v ovládání druhých, ale v ovládání sebe sama. Když to přijmete za své, přestanete pronásledovat a začnete přitahovat. Stanete se horou, která je nehybná, ale kterou nelze ignorovat. Nechám vás tedy s touto výzvou. Nepředstírejte, neskrývejte svou péči, pusťte lano úplně. Odpoutejte se tak hluboce, že vaše mlčení již nebude působit jako strategie, ale jako přirozený stav bytí. A když dosáhnete této úrovně, jejich ego se poddá. Jejich mysl se vrátí zpět a oni pocítí ztrátu způsobem, jaký nikdy nečekali. Přejděte hned do komentářů a napište tuto afirmaci. Jsem odpoutaný. Řekněte to, zatímco to píšete. Pocítíte klid, který s tím přichází, protože lhostejnost je hra, ale odpoutanost je síla. A zatímco to píšete, klikněte na tlačítko To se mi líbí, přihlaste se k odběru a zůstaňte se mnou. Tato cesta není o hraní her. Je o tom stát se neotřesitelným. A vy, moji přátelé, jste tomu blíž než kdy jindy. Silní, tichí, odtažití. Číslo 4. Proč stále vypadají, že je to neovlivňuje, i když tajně jsou. Moji přátelé, pojďme čelit jednomu z nejfrustrujících momentů celého tohoto procesu. Sedíte v tichosti, držíte se pevně, děláte všechno správně a přesto navenek vypadají, že je to vůbec neovlivňuje. Smějí se s přáteli, publikují příspěvky na sociálních sítích, možná se dokonce chlubí svým takzvaným novým životem. A vy se na to díváte a přemýšlíte, opravdu jim to je jedno? Nemělo moje mlčení žádný význam? Ta myšlenka je jedovatá. A je to přesně ta iluze, kterou chtějí, abyste uvěřili. Protože pravda je taková. Nikdo neodejde z opravdového vztahu nedotčený. To, co vidíte, není pravda. Je to maska. A masky jsou určeny k oklamání. Carl Jung řekl, každý člověk v sobě nese stín a čím méně je zakotven v jeho vědomém životě, tím je černější a hustší. To, co vidíte v jejich veřejném vystupování, není realita. Je to jejich stínová práce,
které se vyhýbají. Neukazují vám ticho, které jim v noci tlačí na hruď. Neukazují vám okamžiky, kdy smích utichne a vaše tvář se jim vkrádá zpět do mysli. Neukazují vám tu malou bolest vzpomínky, když uslyší písničku, projdou kolem restaurace, do které jste chodili, nebo uvidí někoho, kdo se vám až příliš podobá. To jsou trhliny, které skrývají. Protože přiznat je by znamenalo přiznat lítost. Psychologie opakovaně prokázala, že lidský mozek reaguje intenzivněji na nepřítomnost než na přítomnost. Jsme naprogramováni tak, abychom si všímali toho, co chybí. Nemyslíte na své klíče, když leží na stole, ale v momentě, kdy zmizí, se vaše mysl ocitne v chaosu. Totéž se děje i zde. Když jste byli vždy k dispozici, příliš o vás nepřemýšleli, ale teď, když jste pryč, vaše nepřítomnost zní hlasitěji než kdykoliv předtím. Možná vypadají v pořádku, ale pod povrchem působí ticho, které přetváří jejich myšlenky a nutí je přehrávat si vše, co předtím odmítali. Představte si divadelní představení. Herec dokonale přednáší své repliky, usmívá se, je sebevědomý a přesvědčivý. Ale v zákulisí, když zhasnou světla, se mu třesou ruce, zrychluje se mu dech a maska mu sklouzává. Takový je právě teď váš bývalý partner. Na veřejnosti hraje svou roli. Šťastný, svobodný, bezstarostný. Ale v zákulisí, v tichých chvílích, když představení skončí, vaše ticho burácí v jeho uších. A proto se nikdy nesmíte nechat oklamat vnějším dojmem. Stoicismus nás učí, abychom se nenechali ovlivnit vnějším dojmem, ale hledali pravdu pod povrchem. Pravdou je, že to na něj má vliv. Ticho funguje přesně tak, jak má. A buďme upřímní, kdyby je to opravdu neovlivňovalo, nemuseli by vůbec nic předstírat. Lhostejnost nepotřebuje jeviště. Lhostejnost se nemusí dokazovat. Čím hlasitěji předstírají, že jim to je jedno, tím více si můžete být jisti, že vaše nepřítomnost v nich zanechává prázdnotu. Každý nucený úsměv, každý šťastný příspěvek, každý přehnaný smích není důkazem svobody. Je to důkaz tlaku. Bojují proti tichu, i když to nikdy nepřiznají. Ale v tom je právě ta krása, přátelé. Do toho boje, který vedou sami se sebou, se nemusíte vměšovat. Nemusíte je odhalovat, ani porušovat své ticho, abyste dokázali svou pravdu. Jejich vlastní mysl je již vaším spojencem. Protože ticho nevytváří jen prázdnotu. Vytváří zrcadlo. A v tom zrcadle jsou nuceni čelit sami sobě. Přehrávají si okamžiky s vámi. Vzpomínají na útěchu, kterou jste jim poskytli. Vzpomínají na to, jak jste jim stáli po boku, když to nikdo jiný neudělal. A každá vzpomínka se stává těžší v nepřítomnosti vaší přítomnosti. Takže až se příště podíváte na jejich sociální sítě a budete si myslet, že se bez vás mají dobře, pamatujte, že maska je lež. Ticho je pravda. Vaše nepřítomnost je hlasitější než jejich přítomnost. A čím více se to snaží zakrýt, tím více to odhaluje, co se ve skutečnosti děje pod povrchem. Teď chci, abyste si tuto pravdu vtiskli do paměti a do komentářů. Napište to hned teď. Jejich maska nemůže skrýt můj vliv, protože to je to, co se děje. Jejich maska je tenká, ale vaše přítomnost i v tichu je neotřesitelná. Napište to, uvěřte tomu a noste to s sebou. A když už jste u toho, klikněte na tlačítko "To se mi líbí", přihlaste se k odběru a zůstaňte se mnou, protože tady neprohráváte. Sledujete, jak se v reálném čase tvoří praskliny. Klidně, pevně, jistě. Číslo 5. Magnetický faktor, který ticho samo o sobě nedokáže vytvořit. Přátelé, prozradím vám něco, co vám nikdo jiný neřekne. Ticho samo o sobě nestačí. Kdyby ticho samo o sobě bylo kouzelným receptem, každý bývalý partner by se k vám vrátil v momentě, kdybyste přestali psát zprávy. Ale taková není realita. Ticho je pouze nádoba. To, na čem záleží, co je skutečně přitahuje zpět, je to, kým se stanete, když mlčíte. To je tajemství. To je magnetismus.
Lidská mysl nepronásleduje prázdnotu. Honí se za změnou, honí se za proměnou. A pokud vaše mlčení není nic jiného než čekání, pak oni cítí jen absenci. Ale pokud je vaše mlčení naplněno růstem, vývojem, silou, pak se vaše absence stává neodolatelnou. Přemýšlejte o tom takto. Prázdná místnost nikoho nepřitahuje. Lidé si ji možná na chvíli všimnou, ale pak jdou dál. Ale naplňte tu samou místnost uměním, krásou, něčím novým a nečekaným. A najednou se lidé budou chtít vrátit, aby viděli, co jim uniklo, aby pocítili energii, která tam předtím nebyla. To musíte udělat se svým tichem. Musíte se stát mistrovským dílem, které roste ve tmě, aby když se konečně podívají dovnitř, nemohli uvěřit, kým jste se stali. Carl Jung hovořil o individuace, procesu stávání se svým pravým já. Věřil, že transformace pochází z integrace částí nás samých, které jsme zanedbávali, z konfrontace se stínem a vstupu do celistvosti. Přesně to vám nabízí toto ticho. Můžete ho strávit posedlostí, čekáním, kontrolováním telefonu, nebo ho můžete strávit tím, že se stanete někým silnějším, bystřejším, více uzemněným, přitažlivějším, než verze, kterou kdysi znali. A tady je pravda. Oni to pocítí i na dálku. Energie nepotřebuje slova, aby se šířila. Zeptejte se sami sebe. Kdyby se zítra vrátili do vašeho života, viděli by stejnou osobu, kterou opustili, nebo někoho, koho by v tom nejlepším smyslu nepoznali. Protože nic nebolí ego víc, než uvědomění si, že ten, koho jste brali jako samozřejmost, nešel jen dál. Posunuli se na vyšší úroveň. Zatímco oni předstírali, vy jste se proměňovali. Zatímco oni publikovali, vy jste budovali. Zatímco oni byli rozptýlení, vy jste se stali nedotknutelnými. To je magnetický faktor, který ticho samo o sobě nemůže vytvořit. Je to nové já, které se zrodilo z ticha. Představte si to jako diamant, který se tvoří pod tlakem. Zpočátku je to jen uhlí, tmavé, obyčejné, přehlížené. Ale když ticho tlačí, když se čas prodlužuje, využijete ten tlak ne k tomu, abyste se zlomili, ale abyste se proměnili. A když se vynoříte, nejste už uhlí, které kdysi zavrhli. Jste diamant, který nemohou ignorovat. A tady je ta krásná část. I když jsou s někým jiným, ta proměna činí srovnání nevyhnutelným. Podívají se na svého nového partnera a pomyslí si, proč necítím stejnou energii? Proč mi nepřipadá jako ten, koho jsem ztratil? Ten tichý kontrast je to, co vás udržuje naživu v jejich mysli. Proto pořád říkám, že ticho je jeviště, ale vy jste představení. Bez růstu je ticho jen prázdnota. S růstem se ticho stává pronikavým. Nemohou přestat přemýšlet o vás. Nemohou přestat představovat si, kým jste se stali. A dříve nebo později se jejich zvědavost změní v lítost. A lítost se změní v posedlost. Takže, přátelé, vyzývám vás. Nebuďte jen tichí. Proměňte se. Vzchopte se. Využijte tento čas k tomu, abyste se stali někým, koho můžete obdivovat, když se podíváte do zrcadla. Protože tehdy vaše ticho přestane být nepřítomností a začne být přítomností bez přítomnosti. Jděte hned do komentářů a napište tuto pravdu. Moje mlčení mě mění. Napište to a nechte si připomenout, že síla není v čekání, ale v proměně. A zatímco to budete dělat, klikněte na tlačítko To se mi líbí. Přihlaste se k odběru a zůstaňte se mnou. Protože ta verze vás, která se zrodila v tichu, bude verzí, které nebudou moci odolat. Silná, proměněná, magnetická. Číslo 6. Jak to funguje, i když jsou s někým jiným? Přátelé, pojďme se vypořádat s jednou z nejtěžších pochybností, která se vkrádá, když mlčíte. Vidíte je s někým novým. Možná to vybuchlo na sociálních médiích. Možná to šeptali společní přátelé. Nebo jste na to narazili náhodou. A okamžitě se vám sevře hrudník. Ten hlas křičí ve vaší hlavě. Pokud se posunuli dál, jaký to má smysl? Ztratil jsem je navždy?
Tento strach je přirozený, ale dovolte mi připomenout, že je to také iluze. Nový vztah je může rozptýlit. Ano, může jim to přinést dočasné vzrušení, ale nemůže to vymazat původní pouto. Psychologie, přátelé, dokazuje, že nové vztahy nejsou náhradou. Jsou to srovnání. A nakonec vás srovnání vždy udržuje naživu v jejich mysli. Zamyslete se nad tím. Proč se lidé tak rychle vrhají do něčeho nového poté, co někoho ztratili? Protože ticho je nepříjemné. Absence je těžká. Neplní svůj život někým novým, protože jsou od vás osvobozeni. Dělají to, protože utíkají před vaší ozvěnou. To je vše, čím rebound ve skutečnosti je. Odvedení pozornosti od zrcadla. Vaše ticho je nutí čelit realitě. Carl Jung řekl, všechno, co nás na druhých irituje, nás může dovést k pochopení nás samých. To, co je irituje na jejich novém partnerovi, co jim v tom vztahu chybí, jim jen připomene to, co kdysi měli s vámi. Tady je pravda, která bolí, ale léčí. Každý nový úsměv, který sdílejí s tímto reboundem, je měřen proti vzpomínce na váš. Každý smích, který předstírají, je porovnáván s přirozenou radostí, kterou si jim kdysi dával. A každá vada, kterou si na té nové osobě všimnou, poukazuje na loajalitu, pohodlí a energii, kterou si jim dával. Stal se s tichým měřítkem a oni tiše porovnávají. A nový partner pokaždé tiše prohrává. Představ si, že piješ levné víno poté, co jsi ochutnal to nejlepší ročníkové. Nejprve se snažíš přesvědčit sám sebe, že je dost dobré. Dokonce to říkáš nahlas. Je to v pořádku. Líbí se mi to. Ale hluboko uvnitř znáte pravdu. Nelze to srovnávat. To je to, co je rebound. Mohou nalít sklenici, mohou usrkávat, mohou se usmívat, ale jejich tělo ví, že to není stejné. Jejich srdce to ví, jejich mysl to ví. A bez ohledu na to, jak hlasitě předstírají, ticho je vystavuje pravdě. Vy jste byli standard. A standard nikdy nezmizí. Proto je vaše proměna během ticha tak důležitá. Pokud se vyvíjíte, pokud rostete, pokud stoupáte, zatímco oni se zabývají rozptylováním, pak se propast zvětšuje. Pouto, které jste kdysi sdíleli, se stává přízrakem, kterému nemohou uniknout. Budou se dívat na svou náhradu a vidět trhliny, zatímco si budou představovat, jak záříte jasněji než kdy jindy. A tady je zvrat. I když na vás nechtějí myslet, budou, protože mozek si nemůže pomoci a srovnává. Tak funguje paměť. Jakmile někoho hluboce zasáhnete, žijete v něm, i když se to snaží pohřbít. Takže nestrácejte čas tím, že se budete zabývat jejich novým partnerem. Nechte je hrát jejich hru, nechte je předstírat, protože zatímco se snaží přesvědčit sami sebe, vaše ticho a váš růst působí jako gravitace a dříve nebo později pocítí přitažlivost. Maska rozptýlení spadne a přichází lítost. Teď chci, abyste si tuto pravdu zapamatovali. Jděte do komentářů a napište tato slova. Já jsem standard. Řekněte to, napište to, věřte tomu. Protože vy nejste nahrazeni. Jste připomínáni v každém srovnání. Klikněte na tlačítko Líbí se mi. Přihlaste se k odběru a zůstaňte se mnou. Protože i když jsou teď s někým jiným, je jen otázkou času, než vaše mlčení promění jejich rozptýlení v lítost. Tichý, silný, nenahraditelný. Číslo 7. Načasování. Nejde o to, jak dlouho, ale jak to nesete. Moji přátelé, toto je otázka, která vás nejvíce pálí, když mlčíte týdny, možná i měsíce. Jak dlouho ještě? Jak dlouho to musím vydržet, než se konečně zlomí? Než se konečně ozvou? A je přirozené takhle uvažovat, protože jsme zvyklí měřit vše v čase. Dny, týdny, měsíce. Značíme si kalendář a očekáváme výsledky jako hodinky. Ale pokud jde o mlčení, musíte pochopit něco hlubšího. Mlčení nefunguje podle kalendáře. Funguje podle psychologie. A psychologie nepočítá dny. Měří energii, přítomnost a transformaci. Lidé, kteří jsou posedlí načasováním, vždy padnou do stejné pasti. Myslí si, pokud vydržím mlčet dost dlouho, nakonec se ke mně vrátí.
Ale mlčení není o čekání. Ticho je o tom, chovat se způsobem, který obrátí scénář. Pokud je vaše ticho těžké čekáním, oni to cítí. Pokud vaše ticho vyzařuje sílu, nemohou mu uniknout. To je ten rozdíl a proto by otázka neměla být, jak dlouho ještě. Skutečná otázka je, kým se během tohoto ticha stávám. Dovolte mi vám to přiblížit. Představte si 2 lidi, kteří oba odejdou v tichosti. První z nich nedělá nic jiného, než čeká. Počítá dny. Kontroluje sociální sítě svého bývalého partnera. Sedí nehybně a doufá, že přijde zpráva. Jeho ticho je křehké, plné netrpělivosti. Druhý člověk však odejde a buduje. Využívá ticho k tomu, aby se stal ostřejším, silnějším, klidnějším. Mění své tělo, svůj způsob myšlení, svou energii. O měsíc později, které ticho podle vás zasáhne silněji? Které ticho podle vás zapálí hlubší oheň v mysli druhé osoby? Přesně tak. Ticho podpořené proměnou. Carl Jung hovořil o individuace, procesu stávání se celistvým integrací částí sebe sama, které byly kdysi zanedbávány. Přesně to vám ticho dává šanci udělat. Nejde o to, jak dlouho jste mlčeli. Jde o to, zda je vaše ticho pasivní nebo aktivní. Pasivní ticho je čekání. Aktivní ticho je stávání se. A když přijmete aktivní ticho, čas přestane být měřítkem. Protože nezáleží na tom, zda jsou to 2 týdny nebo 6 měsíců. V okamžiku, kdy pocítí, že vaše ticho je neotřesitelné a vaše energie se změnila, v tom okamžiku je to začne ničit. Představte si mlčení jako držení meče. V rukou někoho, kdo se třese, vypadá meč slabě. V rukou někoho, kdo je pevný, klidný a soustředěný, vypadá stejný meč smrtelně. Nejde o zbraň. Jde o to, jak ji nosíte. Vaše mlčení funguje stejně. Pokud ho nosíte s zoufalstvím, zradí vás. Pokud ho nosíte s kontrolou, stane se nezastavitelným. A proto říkám, přestaňte počítat dny. Přestaňte se ptát, kdy se to stane. To je myšlení někoho, kdo čeká. Místo toho změňte svou otázku na, jak se chovám právě teď. Vyzařuji sílu nebo touhu. Protože v momentě, kdy se vaše mlčení promění v klidnou sílu, čas přestane mít význam. Oni to pocítí, ať už to trvá 3 dny nebo 3 měsíce. A tehdy začne přitažlivost. Takže vás teď vyzývám. Přestaňte se dívat na hodiny. Začněte se dívat na sebe. Budujte, rostěte, zdokonalujte se. Staňte se verzí sebe sama, kterou mělo ticho vytvořit. Protože až se dostanete do tohoto bodu, uvědomíte si, že nikdy nešlo o to, jak dlouho to trvá. Vždy šlo o to, jak silní jste. Přejděte hned do komentářů a napište tuto pravdu. Nosím ticho se silou. Nejen to napište, ale věřte tomu. Protože vaše ticho není křehké. Neměří se dny v kalendáři. Měří se tím, kým se stáváte. Klikněte na tlačítko, to se mi líbí. Přihlaste se k odběru a zůstaňte se mnou. Protože když vaše ticho vyzařuje sílu, otázka, jak dlouho ještě, už není důležitá. Klidné, silné, nadčasové. Číslo 8. Rázová vlna, která je stáhne zpět. Přátelé, tohle je část, kde se všechno mění. Až dosud bylo vaše ticho pomalým hořením. Byl to tlak, který se hromadil pod povrchem, neviditelný, ale nepopiratelný. A pak jednoho dne, bez varování, je zasáhne jako šoková vlna. To je okamžik, kdy se vaše mlčení promění z absence v přítomnost, z prázdnoty v sílu. Protože když se chováte s opravdovou sebejistotou, když jste přestali čekat a začali se měnit, spustíte v nich něco, čemu nemohou odolat. Lítost, posedlost a strach z trvalé ztráty. Zpočátku věřili, že mají vše pod kontrolou. Mysleli si, že odchodem získají převahu. Říkali si, když je budu dost dlouho ignorovat, zlomí se, vrátí se za mnou. Ale když jste to neudělali, když jste zůstali nehybní jako hora, když se vaše mlčení stalo důkazem vaší síly, jejich iluze se rozpadla. Najednou jim došla realita. Možná jsem tuto osobu ztratil navždy. A toto uvědomění je bolí víc, než jakákoliv slova, která byste mohli vyslovit. Psychologie tuto pravdu potvrzuje.
Lidská mysl reaguje mnohem silněji na trvalou ztrátu, než na dočasnou nepřítomnost. Dokud věřili, že se točíš kolem nich, cítili se v bezpečí. Ale jakmile pocítí, že ses odpoutal, že tvé mlčení není slabost, ale svoboda, jejich ego začne panikařit. Šeptá, co když šli dál? Co když někdo jiný zažije to, co jsem zahodil? A ten šepot sílí, až přehluší všechno ostatní. Představte si to jako zemětřesení. Země se zdá být dlouho stabilní. Oni žijí svůj život a předstírají, že je vše v pořádku. Ale pod zemí se tlak zvyšuje. Každý den vašeho mlčení přidává na váze, přidává napětí a pak je najednou tlak příliš velký. Země praská, stěny se třesou a oni si uvědomují, že jejich základy nikdy nebyly tak stabilní, jak si mysleli. To je šoková vlna, kterou vytváří vaše mlčení a které nemohou uniknout. I když jsou s někým jiným, tato šoková vlna je stále zasahuje, protože srovnání je nevyhnutelné. Podívají se na osobu vedle sebe a uvědomí si, že to není stejné. Přehrají si váš smích, vaši energii, vaši přítomnost a náhradník se tomu nemůže vyrovnat. Tehdy začíná posedlost. Začnou kontrolovat vaše sociální sítě, ne ze zvědavosti, ale z zoufalství. Ptají se společných přátel na vás. Přemýšlí, jestli na ně stále myslíte. A nevědomost je přivádí k šílenství. Ticho, které pro ně kdysi znamenalo vítězství, nyní vnímají jako trest. A tady je ta nejsilnější část. Nemusíte hnout prstem, nemusíte prosit, nemusíte pronásledovat, nemusíte vysvětlovat. Vaše mlčení udělá svou práci, protože se proměnilo v něco nepopiratelného. Už nejste jen ten, kdo odešel. Stali jste se tím, kdo je nedotknutelný. Tím, kdo se povznesl výš. Tím, bez koho nemohou žít. Tehdy se lítost stává nesnesitelnou. A tehdy se vracejí. Ne proto, že jste je k tomu donutili, ale proto, že představa života bez vás je břemeno, které nemohou unést. Takže nepochybujte o tomto procesu. Nemyslete si, že ticho je slabost jen proto, že to trvá dlouho. Pamatujte, ticho je bouře, kterou nikdy nečekali. A když propukne, zničí vše, co si mysleli, že chápou. A tak, přátelé, tady je pravda, kterou jsme odhalili. Ticho není slabost. Je to proměna. Nejde o čekání. Jde o to stát se. Každý den zůstáváte klidní, lhostejní a nedotknutelní. Tlak v nich narůstá, až je ovládne lítost a posedlost. Vrátí se ne proto, že jste je prosili, ale proto, že nesnesou realitu, že vás navždy ztratili. Pokud vás tato zpráva oslovila, klikněte na tlačítko "To se mi líbí". Sdílejte ji s někým, kdo to potřebuje, a přihlaste se k odběru, abyste nezmeškali další lekci. A nezapomeňte, napište to do komentářů. Moje ticho je síla. Zůstaňte silní. Zůstaňte stoici.